Sokolníků při Českomoravské myslivecké jednotě. Klub Sokolníků v letošním roce slaví 50. výročí organizace Sokolnictví, 50 let od toho, kdy byl klub Sokolníků založen, tehdy jako československý, o tom se taky nebudeme bavit. Horní patře té vedlejší haly můžete vidět i malou expozici týkající Sokolnictví. Máme tady Sokolnice, malého Sokolníka, tak Vašku, abyste to uvedli. Takže dovolte, dámy a pánové, abych, protože ty ptáci budou pravděpodobně tiší, takže abychom vás úvodem seznámili třeba jejich hlasem a potom si do Sokolnictví něco povíme a ukážeme si také, jak ty dravci létají. Takže já bych vám předvedl několik... Podrží mikrofon, takhle to bude strany a budu vám se asi... Kolik hlasů, tenhle hlas myslím, že ani nemusíme uvádět, ten určitě poznáte. Na jaře nad krajinou ten veliký pták, hlas skáněte lesního. Další hlas ještě zkusíme, taky určitě budu znát lené dravce. Já bez ní poprosím o obrázky na naši dataprojekci, jestli můžu pustit. Tak tenhle hlas, když uslyšíte v lese, většinou na jaře, protože topový hlas je střáva lesní. Tohle je hlas samce. Samice, protože u dravců jsou samice o hodně větší, minimálně o třetinu větší, než jsou samci, tak ty samice jsou samozřejmě mohutnější a mají taky trošku, dá se říct, silnější hlas. Tohle to je hlas, který je střávný samice. Ještě takovou zvenčeninu, je střába, to je takový menší dravec, velkým srdcem, to je krahujec, těch je v současné době dost, můžete je často slyšet, má podobný hlas, trošku takový mňoukavější, ozývá se takhle. Takže to byly hlasy dravců na začátek prezentace klubu Sokolníků. Já vám všechny pro tohle děkuji, pak když tak na závěr můžeme i nějaký hlas předvést, ale já se tady dovolím uvítat naše Sokolníky. Začnu tady dámou, která sice nemá dravce na ruce, ale vím, že je členkou klubu Sokolníků a dokonce si troufám tvrdit, doufám, že to nebude neumalo od mé strany, ale vy máte nádherné příjmení pasující ke klubu Sokolníků. Omen, omen, jak se říká, že? Já se jmenuji Olga Ptáčková. Takže Olga Ptáčková, dlouholetá členka klubu Sokolníků a dáma, která mimo jiné zařizovala léta, ale už zařizuje pořád sokolnické ukázky na svatoubecké slavnosti na Kuksu. Ale já bych zvolil představit i další členy klubu Sokolníků. Řekněte mi vždycky, prosím, třeba jenom křestní jméno, a když jste přijeli, hlavně jakou máte dravce, nebo jaký, koho jste to vlastně přinesli? Samice Sokola Stěhovavého a vaše jméno prosím? Petra. Takže paní Petra má samici Sokola Stěhovavého. Tady vidím, že to bude asi sova a... Dobrý den, Gabina, já jsem ze střediska Prahy Východ. Je to... A vy diváci viděla? Je to pír bengálský, je to taková zmenšenina našeho píra velkýho. Jednou tak větší, než je ten vlastně Petrovský. Takže je bengálský a rozumí českým povodům? Rozumím. Už se naučil česky, takže naturalizovaný je bengálský. I vás poprosím, jste se představila. Dobrý den, Ivana Jirsová a mám Káně Harrisovou. Káně Harrisovou, to je také dravec, který u nás teď odkud pochází, prosím? Mexika, ze střední Ameriky, takže Káně Harrisovou. A malého Sokolníčka, řekneš mi taky, co?
pop se stydí, už co, tak mi řekni, pace, neboj se, nikdo tě tady neupočte. Řekni mi, jak se jmeneš přesný jménem? Jirsa. Jirsa, jak se jmeneš přesný, jestli Míra seš, třeba nebo Tonda? Míra. Míra, a co to je za druh toho sodravce, co máš na ruce? Sokol stěhovatý. Tak, a ještě víc, co mě prozrát, aby diváci věděli, jsi hrozně statečný, máš krásnou uniformu. Kolik je tě let? 8 let. Takže 8letý Míra drží ta plesky. Víš co? Nejlepší je, když se také se mnou dopředu, pojedi se. A už máme po starostech. Podívej se. Každou sokole dáme takhle, aby na tebe pořádně fotografé viděli. Tak se podívejte, jenom zdůrazňuju. Sokolníkem může být člověk od 18 let, pokud je mi známo, ale vidíte, že sokolníci vychovávají už mládež a takhle při těch ukázkách samozřejmě Míra může držet toho svého sokola na ruce, ale až bude 18, složí sokolnické zkoušky. Budeš sokolníkem, viď? Ano. Vy máte doma dražců více? Jo. Tak do sokolníčí, kromě mamky, tak je táta? Ano. Ano, a chodíš do lesa s těma sokolníči? Takže příště, až budeme mít další výstavu, tak sem přijdeš, řekni před divákama, že sem přijde příště, řekni ano. Ano. Ano, tak jo, už jsem se ale zase nehledal. Takže děkuji Mírovi. Vy se doufám nestydíte, vy mi řeknete, jak se jmenujete. Jmenuji se Míra, jsme v Kavici, mám americký zájem Harrisovo, samici, původem z Mexika. Původem z Mexika? Takový dravec má třeba jméno, jak na ní voláte? Jmenuje se Gina. Gina se jmenuje. To jste pojmenoval určitě, že máte rád ten nápoj, ne? Ani ne. Takže Gina podívá se k hlavu, tak aby na vás bylo lépe vidět, já se postavím takhle, takže taky se prosím představte. Jmenu se Karel Malý a mám Harrisovo tátu samečka. Jak se jmenuje ten sameček? Takový, Kája. Kája, vidíte. Tak představte si, Kája Harrisovo, které pochází ze středního Mexika, se jmenuje Kája. Tak to říkaj Kája, ne. Gratuluju vám, že máte takového krásného drapce, určitě dělujte, že se k tomu dostaneme. A poslední, já si myslím, že pička se nosí dravec na hlavě a koukám. Vidíte, když sokolníka bolí ucho, anebo když odehráte rovno do dřeve, tak se sokolník dá na ucho svoji sokolnickou čepičku. Ne, přeháním, taky se představte, prosím. Dobrý den, krásný dobrý den, co máš den, tak ucho slouží jako odkládací plocha. Samozřejmě jedná se o 17-letého příjemce Radoha Velkého a Radoha Loveckého. Otec pochází z Islandu a matka z Havajského poloostrovu. Samice odchovala nespočet mláďat, bohužel už je jí 17 let, už je to přechodu. Už od 12 let všichni potom přeskončili na arabském poloostrově. Je to krásný pták, váží 1400 gramů. Čepičku moc nemusí, takže se popokejte, sundal jsem tady vám a nasadím jí rečaši potom. Dobře, jenom předem říkám, že tady bohužel nemůžeme dělat letové ukázky pro letovou ukázku na mikrofonním pódiu. Ale protože jsem říkal na začátku, že máme 50. výročí, budou tady letové ukázky, budeme lítat, přátelé, budeme lítat, tak to je prima, to se dočkáme. Ale Vašek to zkomentuje, ale Vašku, tím, když budeš komentovat letové ukázky, já bych se chtěl zeptat stručně, představ, jak vlastně vznikl, já jsem vystoupil z druhé strany, která to bylo lépe vidět. Slavíme 50. výročí organizované sokolnictví. Kdy a jak a za jakých podmínek byl vlastně ten klub sokolníků založen? No, já si vzpomínám velmi dobře na tu historii, protože jsem byl jeden z těch, který to sokolnictví tady začínali. Bylo nás pár vlastně v republice. Centrum bylo v Hradci Králové v Pardubicích. A pamatuju si, první setkání jsme měli už ve 64. roce prakticky. Byli to takový, když jsme se sešli a ovili jsme, velikou podporu jsme měli ve Vysoké, u Hradce Králové, kde byl tehda
myslivecký hospodář nakloněn sokolnickým lovům, pustili nás tam lovit, protože to byla doba, kdy teda vůči dravcům byla veliká averze, jo, a myslivci se domnívali, že prostě dravcema je můžeme vylovit revíry, což byl holej nesmysl. Já vám řeknu, že dravec proti flintě není vůbec nic. U každého dravce se počítá 7. až 10. útok jako úspěšný. I v přírodě, nejenom u našich dravců sokolnických, ale i v přírodě. No a když máme ten ruky flintu, tak ten výsledek je teda značně lepší. No a nakonec teda jsme říkali, že by se mohl založit klub sokolníků. Měli jsme tehdy takové příznivce, poměrně vysoko postavené funkcionáře, kteří nám velice pomohli. No a tou prací v roce 67, 11. listopadu, opočně v rytířském sále na Zámku byl založen oficiálně klub sokolníků, tehdy při ČSMZ. No a od té doby ten klub na začátku nám bylo skutečně pár, a od té doby ten klub se rozrostl, v současné době má klub sokolníků přes 500 členů. Ne všichni chovají dravce, já se domnívám, že tak polovina možná ani ne chová dravce. V současné době hlavně tedy jsme kladli důraz na to, abychom ty dravce nemuseli brát v přírody, abychom je produkovali sami. Takže v současné době mohu zodpovědně říct, že si všechny dravce dokážeme odchovat sami. Nepotřebujeme vlastně z přírody ani jednoho dravce. Jenom pro takovou představu, v loňském roce jsme odchovali přes 700 dravců. Všech druhů. Od orlů počínaje až po ty nejmenší, po školky, krabice. Takže klub sokolníků vlastně je dneska oběstačný. Ta historie a vývoj toho klubu je to 50 let, já tomu nechci ani uvěřit, mně to připadá, že to bylo včera. No a je fakt, že díky podpoře Českomoravské myslivecké jednoty a všech názvů předtím, který myslivecký svaz měl, tak díky jim vlastně to sokolnictví jsme dotáhli až dnešním dnu. A asi víte, že největší takovou odměnou vlastně nám bylo to, že v roce 2011 už bylo sokolnictví napsáno UNESCO jako nehmotné dědictví lidstva. To si myslím, že je ten největší úspěch, který jsme měli a kterýho si velice vážím. Chtěl bych poděkovat členům klubu sokolníků, kteří se zasloužili na ten zápis, protože vemte si, že Česká republika má v UNESCO v tom nehmotném dědictví 5 zápisů. Jízdu králů, masopustní průvod v Lidsku, verbuň, loutkařství a jako čtvrté pořadí bylo právě sokolnictví. A sokolnictví opravdu je chloubou české myslivosti a je třeba poděkovat všem těm myslivcům, pane profesore, třeba poděkovat všem těm myslivcům, kteří umožňují sokolníkům lovit honiták, protože není to úplně snadné, aby se sokolníci dostali do honinek a buďme rádi, že takové máme. Už půjdeme k těm ukázkám, jenom už ho úplně pusté, můžete léta. Já jenom zdůrazním jednu věc. Sokolníkem se člověk nemůže stát jen tak, jak si řekne, že bude sokolníkem. Jaké musí splnit podmínky, Vašku? No tak jsme neměli kvantitu, ale kvalitu. Takže každý sokolník je vlastně myslivec, protože musí mít složenou mysliveckou zkoušku o první lovecký lístek a následně můžete prva složit sokolnickou zkoušku. Zase je tam rok adepce a potom teda zkouška, která je velice náročná, svědčí o tom to, že málo kdy všichni ty adepti udělají. Tu zkoušku nemám obavy, že by sokolníků bylo mnoho, protože je to tak náročný způsob lovu a vyžaduje skutečně mnoho času, takže nemám obavu, že by sokolníků někdy bylo moc. Myslím si, že tak 500, hranice 600 je maximum na naší republiku. No a ta
živým tvorem, takže si myslíme, že 15 let je přeci jenom ještě nízká hranice, odpovědnost nemusí být taková. A jo, tady vidíte ty dravce, které lítají, to je to americké káně Harrisovo, žije tedy v Mexiku. Zajímavostí na tom je, že je to jediný dravec na světě vlastně, který může lovit hejnu. A oni skutečně loví třeba 3-4 na jedno. Loví tam ty pouští nebo stepní králíky. Jo. Nemusíte se bát, že by vám někomu ublížil, maximálně ucítíte na sobě ten vítr skříde, ale nic víc. No a tyhle ty dravci nejsou odsuť, jo, nejsou původní, ale jsou velice využívaný právě pro svou povahu sokolnictví, protože jsou dostatečně draví a přitom jsou takový klidný ještě zase z druhé strany, takže proto se využívají teď hojně jako sokolnictví. Víte, těm dravcům potom, když ten dravec je kvalitně vycvičený, takzvaně ponošený, tak mu nevadí vůbec nic, jestli je tam hodně lidí, nebo jestli tam je ty auta. A to je součást toho výcviku, takzvané ponášení. A to je, kdy ten dravec prostě, kdy ho nosíme na ruce, právě v takovýchto podmínkách, kde je hodně lidí, rámus, jo. Takže když někde spojnu a někde, že chodí třeba obchodňáku dravcem, věřte tomu, že to není z toho, že by se nějak frajeřil, by chtěl dělat frajera, ale je to proto, aby toho dravce právě ponosil a naučil, aby ten dravec všechny tyhle ty těžké chvilky vlastně zvládat. Mašku, pardon, chtěl bych se tam možná by diváky zajímalo, jaké druhy dravců, některé jsme tady představili, ale jaké druhy dravců vlastně v tom sokolnictví využíváme. A úplně na začátek bych se ptal jednou věc, nebo představme druhy dravců, nejdřív, tak. No, v sokolnictví de facto se dají využívat všichni druhy dravců. Vycvičit ten dravec se dá každý. Ať jsou to sovy nebo denní dravci, ale každý z nich je jinak vhodnej právě pro to sokolnictví, mám tím na mysli, že sokolnictví je lov zvěře. Sokolnictví není nějaký předvádění, sokolnictví je lov zvěře. Asi nesmíme pléct. Tyhle ty ukázky děláme proto, abychom vlastně získali podporu a takovou nějakou, aby lidé neviděli v dravci jenom toho škůdce, který jim chytá slepice nebo holuby, ale aby v něm viděli živého tvora, který do přírody skutečně patří, který je nedílnou součástí. Ano, a já jsem říkal teda dravci všechny, ale když budeme takovou hierarchii těch dravců, kteří jsou nejvhodnější, tak ze sokolů, asi je to sokol stěhovavý, raro, prostě sokolovitý, od toho vlastně vzniklo slovo sokolnictví, protože ve středověku, kdy bylo sokolnictví na vrcholu, tak se lovilo prakticky jenom ze sokolama, aspoň ta šlechta a ty nejvyšší kruhy lovili ze sokolama, jestřáby, krahujce měli vlastně podaní. Já bych se zeptal, Vašku, to jsem předtím spolkul tu otázku. Možná řada lidí si řekne takový těch lajků, který si dravce poprvé, jak to, že mezi těmi dravci není káně lesní, takový to náš nejběžnější dravec, jako dá se vůbec káně lesní sokolnicky využít? No, jak jsem říkal, dá se vycvičit vlastně každý dravec, ale každý má jiný schopnosti lovecký vlastně. Káně je zajímavý, káně je vlastně velký pták, ale s malými pařáty a malým srdcem někde. Tu odvahu to káně žádnou velkou prostě nemá. Proto sokolnictví ho prakticky nevyužívá. Využíváme ho jenom k takovým ukázkám, můžete je vidět, protože na různých hradech a při různých příležitostech se předvádí právě sokolnický výcvik, tam to páně můžete vidět, ale k lovu ho prakticky nevyužíváme. Využíváme, jak jsem říkal, teda sokoly, tam jdou prakticky využívat všichni sokoly, to znamená sokol stěhovavý, rarok velký, pak teda sokol lovecký nebo rarok lovecký, ale ten nežije, to si kupuje.
Jezdcem, tím jsme všichni začínali, je střáplý s tím, že to je velice vhodný dravec do pohodnictví, velice agresivní, lovecky výkonný, toho jsme využívali nejvíc. Orlů určitě nejvhodnější je orel skalní. Nakonec tam na té dataprojekci můžete vidět, tam jsou některé historické snímky, jistě jste tam poznali na některém snímku Vaška Svobodu, jsou to většinou záběry z Opočná a z těch lovů. A na tom jednom z těch záběrů vidíte taky Vaška, jak drží na ruce orla. Vašku, takový orel, lovu jaké zvěře se dá využít? Ty orly, takhle, víte, zajímavý je, že dvě země na světě jsou, kde nebylo vůbec přerušený sokolnictví. Jinak ve všech zemích vlastně to sokolnictví tam nějak upadlo vývojem palných zbraní a potom teďko se vlastně nějak tak křísí to novodobě. Ale jediný země, a to byl Kazachstán a Anglie, kde se sokolnictví nikdy nepřerušilo. Kazachstán je právě typický lovem orlů, lovem s orly jako, a Kazachstánu třeba s těmi orly loví vlky, kozorožce, lišky. Jsou to národy, které vlastně nemají žádný kult trofejový, takže trofeje nezajímají, zajímá je kožešina a maso, jako jídlo. A to říkám, v tom Kazachstánu loví vlky, kozorožce. U nás s těmi orly se loví především teda zajíc, liška, když se pořádá naopak, je to velké sokolnické setkání, patří vlastně mezi největší body, je to úplně největší mezinárodní sokolnické setkání. Když by tam přišli diváci, kteří tady třeba sedí, chtěli by poznat něco o sokolnictví, kromě toho nástupu slavnosti na nádvoří zámku Opoče, mohou se zúčastnit těch lovů, mohou jít s vámi do těch hodin? To je výhoda sokolnictví, že my nemáme žádný palný zbraně, no, takže můžou s náma všichni, taky s náma chodí ohromná korona, která prostě chce ty sokolnické lovy vidět v praxi. Není to problém, tam jenom vždycky, a to si tam zorganizujeme, ta korona jde vlastně na tou řadou sokolníků. Protože bylo by smutný, když právě něco uloví, aby tam byla první korona a poslední sokolník. Takže tam musí být první sokolník, jo, a pak teda ta korona, ale jako můžou tam, lidi si tam fotějí ty dravce, natáčejí, to není vůbec žádný problém. Jedině při těch lovech, prosím nás, je důležitý, a na tom teda trváme, pokud se loví z orly, nebo na setkání, kde je orel, tak tam nesmí být děti mladší 15 let. Ten orel už je skutečně velice silný dravec a jsou známý už dva případy ve světě, kdy orel zabil člověk. V jednom případě zabil sokolníka, celý rukavici chytil ho za krk, a v jednom případě zabil jeho 12-letýho syna. Takže proto nechceme, aby prostě na těch lovech, kde jsou orly, aby tam byly mladší děti a tak. Aby jsme nekončili tím v tom negativním slova smyslu, tak pojďme, dejme slovo na závěr dáně, paní Ptáčkové. Děkuji, když už tady stojím, tak vám taky něco řeknu. Historie sokolnictví je bohatá, přepestrá, ale co by byla historie, kdyby nebyla současnost a budoucnost? Takže musíme taky se trošku starat, my sokolníci zkušení, abychom měli nějaké následovníky, nějaké nástupce. Většina nástupců vyrůstá ve svých rodinách, jak jste tady viděli u Mario Mirečka, to je z rodiči, který prostě nemá jinou možnost, než se tomu věnovat. A tak to bylo i u našich dětí, které vyrůstají v sokolnických rodinách a musí s náma absolvovat lovy a různé akce, protože prostě je vláčíme sebou. Takhle. A jinak samozřejmě jsou odborné školy, které se věnují myslivosti, lesnictví a také samozřejmě sokolnictví, které je součástí myslivosti. Takže jsou tam různé sokolnické kroužky a i děti, které, nebo studenti, kteří nemají to štěstí a nevyrůstají v takovýchto pomatených rodinách, tak se můžou naučit. Příkladem je naše lesnická škola v Trutnově, kde už leta funguje sokolnický kroužek a kde vlastně vychováváme budoucí dospělé hotové sokolníky. Takže, jak jsem řekla, musíme také myslet na to, co bude
a myslím v tomto směru, že se nám to i daří, protože klub má spoustu mladých lidí, kvalifikovaných sokolníků, kteří umí lovit, umí, milují přírodu a jsou to myslivci, jak mají být. Děkuji za slovo. Já také děkuji všem, kteří vychovají mladé. Já bych se tedy doplnil, pokud je mi známo, tady dokonce na fakultě lesnické se vyučuje sokolnictví, už se dokonce dostal na akademickou půdu. A já si myslím, že je potřeba na závěr poděkovat vám všem sokolníkům, nejenom členům klubu sokolníků, ale všem těm, kteří přejí našim dravcům, poděkovat za to, že vy v podstatě jste ti, kteří dělají to dobré jméno české myslivosti. Jste tak jako zdobu českou myslivost, třeba tlumači, tak samozřejmě sokolníci patří k tomu krásnému, co je spojené s myslivostí. A právě třeba i ten zápis sokolnictví do UNESCO byl vlastně předstupeň toho, že celá česká myslivost byla zapsána na seznam národního nehmotného kulturního dědictví a buďme rádi, že sokolníky mezi sebou máme. Já snad jenom jsem nikdy nevěděl, jaký je sokolnický pozdrav. Teď jsem vás zastočil. No sokolnický zdar, ano. Takže české